Pěkný večer. Dnes je mým hostem ve studiu doktor Radan Gocal, se kterým budeme hovořit na téma sport versus zdraví. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Vítám vás. Pane doktore, nehodlám dnes řešit špičkové a profesionální sportovce a jejich péči o zdraví. Spíš mi jde o tisíce sportovních nadšenců, kteří jsou sice amatéři, ale jejich fyzická zátěž související se sportem je enormní. Jaké nebezpečí hrozí těmto lidem, nebo lépe řečeno nějaké skryté zdravotní problémy hrozí těmto sportovcům? Samozřejmě hrozí, a ať jsou skryté nebo neskryté, každý sport, byť to považuji za velice zdravou aktivitu, tak hrozí poškozením svalového aparátu, kloubního aparátu, tedy pohybového aparátu, a samozřejmě, když přeskočím, tak i náhlou smrtí sportovců. Jsou třeba i skryté srdeční problémy, setkáváme se s tím například i v televizních zprávách, kdy se dozvídáme, že 20-letý fotbalista skolaboval na hřišti a zemřel. Dá se tomu nějak předejít? Spousta srdečních nemocí, a zvlášť u sportovců, se nemusí vůbec projevovat klinicky, to znamená, ti lidé nemusí mít vůbec žádné potíže. Při sportu dochází, a zvlášť při intenzivním a náročném sportu, dochází velkým změnám uvnitř organismu, změnám vody, tekutin, hustoty krve, změnám kyselosti krve, ke změnám iontogramu. To znamená, všechny tyto změny mohou opravdu způsobit u nemocného srdce kolaps i s závažnou srdeční arytmií, která může vést ke smrti. Zabránit tomu 100% nejde, ale možné je vyšetřit tyto sportovce natolik, že můžeme eliminovat nebo téměř eliminovat toto riziko, protože při provedení několika vyšetření, to znamená důkladným vyšetřením lékaře, důkladným vyšetřením fyzioterapeutem, vyšetřením echokardiografií, takže ultrazvukovým vyšetřením srdce a zátěžovými testy, jsme schopni opravdu odhalit velkou množství srdečních problémů, méně nebo více závažných, a tím samozřejmě buď toho sportovce úplně od toho sportu samozřejmě oddělit, ale především toho sportovce dál řešit ve spolupráci s kardiocentry, protože většina těchto nemocí nebo vad jsou dneska řešitelné, takže ten sportovec po vyřešení může dále naprosto aktivně sportovat. Máte třeba nějaký konkrétní příklad z vaší praxe? Řeknu velice slušně příklad. 55-letý muž, který běhal maratony, běhal je bez větších potíží, přichází k nám na vyšetření, protože se u nás dočetl. Při vyšetření jsme zjistili pouze, že při začátku závodu má nějaké neurčité tlakové bolesti na hrudníku, které po 2 minutách vymizí, a už to té době bez potíží. Při vyšetření jsme nezjistili žádnou závažnou poruchu, nicméně ta klinika byla velmi riziková z toho, že mohlo docházet poruše prokrvení srdečního svalu. Odeslali jsme tohoto klienta do kardiocentra, kde mu byly vyšetřeny srdeční cévy, nebo cévy, které zásobují srdce, a bylo zjištěno jedno velké zúžení, kdy toto bylo v kardiocentru řešeno aortokoronárním bypassem. Od té doby uběhl rok, tento člověk dále běhá, jezdí na kole, sportuje ve stejné intenzitě jako dříve, jenom s tím rozdílem, že jeho výkonnost se zlepšila a nemá žádné potíže. Jinak řečeno, dneska je na tom lépe, než byl, ale tehdy, kdyby pokračoval dál, tak při jednom zběhu nebo po jednom zběhu by 100% během několika měsíců, nejhůř let, umřel. Pane doktore, děkuji vám za užitečné informace, děkuji vám za návštěvu u nás ve studiu. Vám děkuji za pozornost, a pokud vás toto téma zaujalo, pak další informace můžete najít na internetových stránkách zaměřených na sportovní medicínu. Hezký večer. Dnes je naším hostem ve studiu doktor Radan Gocal a povídat si budeme na téma sport versus zdraví. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Pane doktore, nehodlám řešit špičkové a profesionální sportovce a jejich péči o zdraví. Spíš mi jde o tisíce sportovních nadšenců, kteří sice nesportují profesionálně, ale sport je baví, ale ta fyzická zátěž související se sportem jim může uškodit. Jaké nebezpečí těmto sportovcům hrozí? No, nebezpečí je celá řada, ale než budu mluvit o nebezpečí, protože bych nechtěla, aby to vyznělo, že sport rovná se nebezpečí nebo sportem trvalé invaliditě, jak se často mezi lidma říká. Sport je jedna z nejúžasnějších
věcí, která nám pomůže, nebo každému, komu sportuje, pomáhá si udržet zdraví. Pokud je samozřejmě správně dávkován a je to správný sport. Co se týče těch nebezpečí a hrozeb, je to celá řada samozřejmě od poškození svalového aparátu, kloubního aparátu, což jsou pouze bolestivé záležitosti, ale což je mnohem horší, že při sportu lidé umírají. Nejsou to jenom profesionální sportovci, které vidíme v televizi, ale je to celá řada amatérských sportovců, protože lidé sportují od dětství až do velice pozdního věku a právě lidé na 40 let, a už to jsou tenisté, amatérští, běžkaři, běžci, přestože nemusí mít žádné velké potíže, tak bohužel velmi často se jich týká náhlá smrt při sportu nebo těsně po sportu. Jaké skryté zdravotní problémy mohou tyto amatérské nebo rekreační sportovce zaskočit? Víceméně nejčastější a nejdůležitější oblast, která tady může zaskočit člověka sportujícího, je především srdce a cévy, které může při sportu nebo při zátěži, zvlášť při extrémní zátěži, náhle selhat a může dojít k závažným poruchám srdečního rytmu. Při určitých poruchách srdce a člověk může skolabovat až zemřít. A ať to jsou poruchy zužení cév srdečních, které můžou být velice, velice zúžené a zároveň ten člověk je schopen velkých výkonů. Takže ono to neznamená, že když člověk ví, že uběhne maraton, neznamená, že ty cévy nemá ve špatném stavu. Je třeba, aby pokud má nějaké potíže, aby se řešil, protože pokud se řeší, je možné dále, aby sportoval. Nicméně existují další srdeční vady, chlopení vady, jsou defekty přepážek, to znamená přepážky mezi levou pravou síní, levou pravou komoru, kardiomyopatie, stavy po zánětech srdečního svalu, které jsou bohužel taky obrovskou hrozbou, protože vznikají velice často při nejrůznějších virózách a pokud lidé nepoznají, že to je i zánět srdečního svalu, pokud lidé v té chvíli sportují, mohou se ohrožovat nejen náhlou smrtí při sportu, k čemu dochází, ale zároveň k vzniku trvalého poškození srdce. Jenomže takového 20-letého nebo 30-letého mladého muže, který se cítí dobře, hraje třeba fotbal, já nevím, nějakou divizi nebo krajský přebor, vůbec nenapadne, že by měl jít k lékaři a testovat si, jakou zátěž si může na tom hřišti dovolit. Pak třeba slyšíme ve zprávách takovou tragickou zprávu o tom, že přímo na hřišti skolabuje 20-letý kluk a zemře. Jak tomu může předejít? Většinou tito lidé, kteří jsou mladí, tak nemají, málo kdy mají nějaké potíže. Oni někdy se můžou cítit, že se jim hůř dýchá, ale to dýchání, dejme tomu, je už od dětství, protože tam můžou být skryté vady. Především chlopní může vznikat tzv. Hypertrofické kardiomyopatie, defekty přepážek, o těch nemocech, kterých jsem mluvil. A ty nemoci se nemusí nějak projevovat klinicky, takže ten sportovec sportuje jako ostatní, nemá žádný velký problém. V případě, že přijde na vyšetření, dejme tomu k nám, ale těch pracovišť je celá řada jiných, kde může přijít, tak provedou se vyšetření, jako je echokardiografie, to znamená ultrazvukové vyšetření srdce, zátěžový test, ať už na bicyklu nebo na běhátku, kde se zároveň točí EKG, křivka, měří se tlak a testují se řada dalších parametrů. Tak při těchto dvou vyšetřeních plus při důkladném vyšetření doktorem, kdy toho sportovce nebo od toho sportovce zjistí, jestli nemá nějaké příznaky, které by mohly svědčit pro závažné onemocnění, tak neříkám, že může na 100% eliminovat toto riziko, ale na téměř 99% nebo na téměř 100% je schopen říct, pokud se tady nevyskytuje žádná závažná vada, ten kolaps nastat téměř nemůže. Samozřejmě zase se vracím k těm zánětům srdečního svalu, to znamená, že nikdy není vyloučeno, že ten sportovec zrovna chce ten zápas hrát a včera měl ještě teplotu 38, dneska je mu líp, tak na ten zápas půjde, tak samozřejmě tady v tomto případě ohrožen úplně každý naprosto zdravý člověk náhlou smrtí při tom sportu.